Pavle, máme za sebou remízové utkání s Jabloncem, utkání, které už se od začátku hrálo ve velmi vysokém tempu. Jak jsi ho viděl dneska? Tak v prvním poločase řeknu, nastoupili jsme do toho zápasu dobře, hráli jsme líp, byli jsme aktivnější, lepší na míči než Jablonec. Druhý poločas Jablonec byl lepší než my, no. To je prostě, přehrávali nás, my potom jsme dostali gól a nevím, vytvořili jsme si šanci až v druhém poločase vlastně ke konci. Kalvi trefil to břevno, jako kdyby to trefil, tak asi bychom vyhráli 2-1, ale asi řeknu remíza zasloužená. Co myslíš, že se tak změnilo mezi těmi poločasy? Začal být Jablonec více nepříjemný soupeř? Já nevím. Spíš jako celkově začali víc aktivněji napadat a my jsme si asi mysleli, že to dohrajeme, tak jak to, že to skončí prostě 1-0, že to dohrajeme, jako, tak to prostě není, musíme hrát 90 minut, jako, a i když nám to nejde, musíme prostě bojovat. Nevím, prostě blbý, ten druhý poločas, jako zasloužená remíza, říkám. Připsal jsi asistenci na gól Adriela Balovi, jak jsi viděl tu jeho trefu? Krásný gól, jako vlastně Jablonec nám dal stejný, Šrancík taky to trefil úplně stejně. Nevím, věděl jsem, že Bali je levák, tak prostě jsem mu to posunul tak, aby mohl se hned první zakončovat nebo ještě přihrát před bránou, zvolil střelu. Jsem rád, že to takhle trefil. Ten zápas byl hlavně ve druhém poločase i hodně vyhrocený z obou stran. Jak jsi viděl třeba tohle? Tak vyhrocený to bylo, jako je to fotbal, no, prostě ty emoce tam jsou, jak to k tomu asi patří, jako pak po zápase to už se všech opadne, to je jako, je to v klidu, ale na tom hřišti to prostě je válka. No, měla by to být válka, aspoň když už to nejde jinak. V průběhu toho utkání se taky poměrně silně rozpršelo. Vnímal jsi to vůbec nějak, nebo jsi to vůbec nevnímal? Vůbec jsem si toho nevšimnul, ale možná tak, když jsme šli vlastně na druhý poločas, tak jsem si jako všiml, že to hřiště je trošku víc jako podmáčený, ale jinak vůbec jsem to nevnímal. Ve středu nás čeká zápas v Teplicích, pokračuje ten náročný program. Jak si užíváš, že hrajeme takhle dvakrát týdně? Tak já jsem rád, že hrajeme vlastně furt. Je to asi lepší, než trénovat v člověku furt jako napjatej, musí se furt soustředit, furt přepínat. Zase nemůže vypnout v hlavě, což je trošku horší, ale jsem rád, že takhle hrajeme ty zápasy za sebou a